musím zadat ruční vyvážení bílý, víš. Já vím proč, už to je tak pomalý. Já jsem přeskočil jednu pěnu. No vlastně. No a tady je uzavěrka. Vlastně jediný, co tak teďka nesvítí nikdy, všechno je jakoby naplno, že bychom viděli ten maximální hraz. Škoda. To je vlastně chyba, protože já tam teďka vracím úplně do toho původního random intenzity. To docela stačí. Na googlácký kamaře už je to vidět. Jo. Políkneš na ty slovenské. A stejně si myslím, že to bude na hodně. Tady to vypadá docela slušně.